Proč se mi to najednou uložilo? Jak jakože saving? Čus, jsem Švrýka, dnes jsme Švrýka do dalšího Minecraftu a dneska lidi vítejte u třetí části Outlastu v Minecraftu. Začínám úplně tam, kde jsem skončil minule, a to konkrétně tady v této hale, kde se vlastně konečně dostáváme ven. A já vlastně musím teď najít zase samozřejmě cestu zpátky, kde jsme vlastně umřeli úplně totálně minule. Protože já jsem se tady úplně minule totálně ztrácel. Já si tady máme teda konečně otevřený ty dveře. A můžeme teda asi nejspíš pokračovat teda jakože dál, jo. A hádačko především na tím, jestli tady mě myslím, že snad někdo zabil, ne? Já se teďko vůbec třeba teďko nepamatuju, protože jsem to natáčel nikdy před týdnem a já vůbec teďko nevím, kde jsme vlastně skončili, co se tady vlastně dělo. Počkej, kámo, mám jít teďko tady nahoru? Předpokládám, že jo. Já třeba jako vůbec nic nevidím. Vůbec třeba totálně nechápu. Super, to jsem asi neměl jak vypadat, takže jsem musel vrátit zpátky. To bylo ještě dneska vtipný docela, takže lidi, pokud se vám bude videjko líbit, nezapomeňte hodit like. Pojďme se do toho vrhnout, prostě musíme dneska dokončit tenhle ten šílený Outlast v Minecraftu. Já to normálně přeskočím, já normálně mám hunger, mě přijde to. Normálně mám hunger prostě, nebo kdybych neměl hunger, tak ho tam nemám vyznačený. Je to trošku zvláštní tím pádem v tom případě. Počkej, mi přišel jako kdyby tady někdo byl už, tyjo, to fakt jako já to fakt nepřeskočím. Ne, reálně to už není normální, jako že to nedokážu přeskočit ani na počtvrtý, počkej, na počtvrtý děčko, jo. Dobrý, kámo, já jsem to přeskočil. Teďko ale kam? Máme má sejít dolů? OK, no a co teď? OK, do baráku? Nemůžu do baráku. Kam si mnou má najít cestu, to je prostě jak nějaký hlavolam obří. Kam bych, kámo, měl teďko jít? Já teď tady si nemůžu otevřít dveře. Co mám teď udělat? Nebo mám jít prostě, kdybych jako teď, jestli náhodou nejít jako teď udělaný, kdybych náhodou spadnu. Že já asi mám jít takhle tamhle nahoru. Tak pojďme se teda vrhnout zpátky. Aha. Přeskoč to, díky. Dobrý, jsem dál. Tudy. Potom ho tom přelezem. Já furt neustále utíkám od toho našeho krásného týpka, který mě tady chce úplně totálně jako nahánět. A mně přijde, že mě tady spíš chce jakože i nejenže zabíjet, ale občas i jako znásilňovat. Vypadá to fakt velmi divně, co si budem jako. Jestli jste viděli minulý díly, tak se mi vůbec nemusíte divit, protože určitě na 100% víte, o čem mluvím. Nevadí, nicméně. Ale počkej, já můžu jít sem. Počkej, a tady jsme nebyli. Mně přišlo, že. OK, další týpek, který tady jen tak prostě jakože je. Why not? Pokračujeme dál. Je to sakra, tady další týpek. Nahoru. Já furt nemůžu odjít žádný dveře. Já nevím, kam mám jít. Koukej se, kde, na co šlápneš. Hele, jsem vevnitř. Dostal jsem se konečně dovnitř. Jenom teďko nevím, jestli to je dobrá varianta nebo špatná varianta. You saw the wall rider, didn't you? Hele, otec Martin se mě teďko ptá, jestli jsme viděli toho wall ridera. Ano, viděli jsme wall ridera. Dobře, máme se teda prý setkat s otcem Martinem. To teda jako potěž. Pán Bůh, já na to se to fakt jako moc netěším. Otče Martine, otče Martine, počkej, teď si nemůžu otevřít dveře, kam mám sakra jít teďko. Tudy, hele, tudy musíme, dobře, úplně totálně jednoduše, teď otevřu dveře, můžu se někam dostat, ne, ale teď čestka s baterkou, tak to beru, baterky se hodí. To vím moc dobře, počkej, jsou to ty vozíky. Jsou zase zvuky. Kam teď, hele? Hele, ale teď to známe. Tohle je hlavní místnost, ne? Nebo jak? Počkej, já teď nevím. Co se tady teďko sakra děje? Jde nějaká čestka? Ne, to je krafťák. Nearly here? Mám se prej dostat ještě vejš. Bože, kam on mě to táhne? Ne, zase tady, odpal, ok, počkej, ne, skvělý, takže on už tady zase nahání nějaký další týpek, ale aspoň teda vím, že jsem si otevřel teda nějaký dveře, počkej, on se despavnul, než říkám, že se despavnul, kam mám jít teďko, počkej, já potřebuji klíč, ale kde je ten klíč, co teď se jako sakra děje, zvláště, ne, teď česká potřebuje baterky, ne, já nepotřebuju, nech mě bejt. On prostě furt neustále po mně půjde, jako kde mám sakra sebrat ty věci? Nějaký podělaný klíč? Počkej, tahle ty dveře? Ne, já jsem teďko nechápal, co tam sakra bylo napsáno. Já prostě nevím, kde mám sebrat nějaký klíč. No nazdar, kámo, jak se máš? Jak on se jmenuje? Variant? Zajímavý jméno. Co teď? Ne! Že má musí to být tak nahlas, tyjo, já tady jenom ohluchnu, hele. Nejde to náhodou zatím? Nejde to tam zatím. Kámo, tak ale otevři tyhle ty... Netřeba jako nevím teďko, co mám jako vůbec rádi dělat, jako já tady nemůžu otevřít nic. Jenom tohle týpka tady furt neustále mám. Já mu nemůžu ani ublížit, nic prostě a nic se neděje. Kde mám jako sebrat ten klíč podělaný, co? To je to nejhorší, že já vůbec jako nevím. Ježíš, máte von! Ty zase tady! Jak to, že je i tady dole? Jak si to jako představujete, proč jsem spadl dolů? Ježíš, máte zase další! Kolik jich tu je? Teda jako těch variantů tady nějak jako hodně, ne? Nebo aspoň mi to teda tak přijde, že jich je tady nějaká jako spousta. Taková hromada. Kde mám sebrat prostě klíč?
Jasně, a tady teďko vidím something fell, že prej něco spadlo. Ale co spadlo? Neříkej mi, že spadlo tahleta postel. Tu postel mám jako, počkej, možná, ne, to tam neproskočím. To mám jako využít tu postel na to, abych se jako tam nějak dostal, nebo jak to mám jako vidět? Jak to mám jako vyřešit? Co je ta postel tady? Je něco v té posteli? Ne. Ne, já reálně lidi nevím, co mám teďko dělat. Fakt teď nevím, co máme dělat. Mám klíč, ty tu, co jsem chtěl. Nice. Náhodou úplně jsem to teďko našel, takže díky bohu, jdem se rychle dostat nahoru. Jde mi to tam teda mám dáčko teda dát. Ne! To je dobrý, se. Ne, já se tam nespavnu, sakra. Tak to je otravný, takže já se musím rychle dostat se zpátky, musím to zase doběhnout. No, dobrý, jsme tam, dobrý, skvělý. Otevřeme dveře a jdeme dál, nádhera. Nejradši bych ještě jako zavřel ty dveře za sebou, ale bohužel mi to teda nefunguje, no. Nedošáhnu tam, bohužel. Tak, jsme teda vejš, tady mám další čestku s baterkou, nádhera, děkuju. A uvidíme, co se teda teďko bude dít, jestli teda už potkáme toho otce Martina nebo jak. Jako na toho jsem fakt docela dost zvědavej a jako jestli ho tady teďko nepotkáme už dneska, tak jako fakt nevím, co teda jako dál se bude dít. Takže možná tady tudy. Ano, nejspíš asi tady tudy půjdem. Dobře, všechno jsou to lži. Wow, šuje krev, dobře, zajímavý. Co tady, hele, nic? Má tady všechno zničený. Jako vážně chcete ještě, abych tady dělal parkour? Dobře, tak jednodušší parkour jste udělat teda nemohli, ale pohoda. Ale co tady máme? Všimáme se další světla, další parkour, to je úžasný. Ale přesto to teda jako nepřeskočím. Takže budeme muset dolů. Co dole? A ne, proč ukazuje tady tím směrem? Continue. Co se děje? Kam jsem se to dostal? Přes nějaký dveře? Proč je najednou ticho? Hele, tady jsou další lepky. Já jsem to takhle mohl krásně projít, ale nechápu proč. Co se tu sakra děje? Jasně. Potřebuji zase další klíč. Protože mi tady zase bude něco nahánět při tom, co já budu hledat právě ten klíč. Proč se mi to najednou uložilo? Jak jakože saving? Co se tady teďko stane? Zmáčknul jsem tlačítko, nic se nestalo. A vůbec nic nevidím. Hele, baterka. OK, tady máme otevřeno. Ježíš, máte, jak kdyby toho to byla nějaký kostel. Já třeba vůbec nevím teďko, kam třeba jdu. A jdu úplně, mně přijde, že pojedeme úplně random, jo. Takže já jako nevím, jestli jdu správně, nebo jak jako jo. Co je sakra tohle? Tady další mrtvola. Myslím si, že mám asi zdrhat. Na 100%, protože ta hudba je fakt jako hodně špatná. Dobře, máme klíč, jo. S tím klíčem se snad dostaneme tam, kam potřebujeme. Jenom musím najít teda správnou cestu a se zpátky. To jako potěž pán Bůh zase. Tudy? Myslím si, že jo. Dělej, běž zpátky. Tudy, dělej, běž, zdrhej. Co mám teď udělat? Tudy se někam nedostanu. Co mám dělat? Počkej, já dělám bochcávku. Ne, já se nebudu dostanu do hejzlu, nebudu, moje vochcávka nefungovalo. Tak tady taky nic, tak já nevím, jak se mám teďko dostat zpátky. Chápete to taky? Já třeba jako vůbec teď nevím, protože tam to byla jediná cesta, odkud jsme jako přišli, takže já teď vůbec třeba nevím. Co máme, že bych to měl teda nějak přeskákat, možná asi tam, jak jsme byli nahoře, že bych to měl přeskákat na druhou stranu a ne tady tudy, kudy jsme vlastně šli. To by možná dávalo logiku. Tak počkej, já bych teda došel sem. Byli jsme teda tady. Vypadá to, že to asi budu muset přeskákat tady na tu stranu, jo. Jenže pozor, tady. Já se nikam nedostanu, no, skvělý. Já jsem přeskočil tam, kam jsem neměl. A to si teda zabil, abych se teda respavnul, jo. Teď mi jako sakráka zase je tady Chris Walker. Nazdar, kámo. Tady tudy asi jsme nejspíš měli jít. Já jsem teda třeba předtím vůbec jako nevěděl. Nice! Hele, jsme tady, konečně. Takže this door needs a key. Super, jsme tady. A jdeme nahoru, paráda. Jdeme se teda dostat ještě úplně totálně do těch největších pater, nebo nejvyšších, ne největších. A jsme teda tady. Doufám, že už se konečně setkáme s tím, to bude on, ne? Co se bude dít? Já nevím. Hele, počkej, se můžu. To asi nebyl on ještě. Tady máme tu kapli. Tak pojďme se dostat do kaple. And here it is. You will watch and record my death, my resurrection. And together we will be free. Můj ho zapálej. I fixed the elevator. It will take you to freedom. We will all of us be free. Now, my son. Pěkně. Tohle scénu si pamatuju. Tohle scénu si hodně dobře pamatuju. Prostě... úplně totálně náboženský fanatici. Takže se nechal zapálit prostě no. Jsou zvuky, kámo. Nicméně, my můžeme dát continue. Dostali jsme se dál. Ale, máme klíč. Konečně.
k výtahu. Takže ho můžeme konečně použít a já doufám, že se konečně odsud teda dostanem. Jenže pokud si pamatujete Outlast, moc dobře víte, kam nás to vezme. Dobrý, hudba už teda konečně skončila, jsem právě to chvilku čekal. Sem dáme teda krásně klíč a jdeme teda do výtahu. Víte, kam nás to dostalo? Do tajného bunkru, který je pod celou touhletou stanicí. Nebo stanicí, pod tímhletím střediskem. Máme teďko úkol najít jinou cestu odsud. Všimněte si toho. Ty krásy, tady to vypadá velmi zajímavě. Vím, že tady si to pamatuju, že když jsem sem, nebo když jsem v tom videu, jsem se dostal sem, tak tady to bylo úplně totálně šíleně obří. A já jsem totálně nechápal. Totálně jsem nechápal. Dobře, my se musíme asi, hele, tady budou baterky, jasně. Další dokument. My se musíme dostat teda tady tudy. Okej, okay, co máme tady? Nic tady nevidím. Prostě musíme najít teďkom tady odsud cestu. Hele, tam jsou otevřený dveře. Že by? Počkej, pojď se tam, vydej se tam, rychle. Dostaň se tam. Ho! Volrider! Je tady Volrider, rychle, musíme pryč! Ne, už mi zapaluje, rychle do hangáru! Ne, tudy nemůžu! Rychle dostanete se odsud, to je ten Volrider, to je takový ten duch, který nás tady prostě celou dobu sleduje a chce nás zabít. Takže tudy, rychle, podál. Tady tudy nemůžu, on jde furt na mnou někde. Jdi zase Volrider, otevři dveře, dělej, vypadni. Okej, okay, tady jsme v nějakém tom hangáru teda, tady tudy nahoru můžu, najdu něco nahoře. Cesta, rychle odsud, continue, kam jsem se dostal? Kámo, co se děje? Třeba nevím, kudy mám vůbec jako jít. Dělej, zdrhej. Kam se to tady dostávám? Okej, okay, tady mám nějakou flašku, můžu si ji sebrat? Asi nemůžu, kámo, celkem škoda. Vypadá jak nějaká Coca-Cola. Jo, tohle je to centrum, to je pro vlastně prostředek úplně celého tohle centra, kde vlastně dělají pokusy na lidech, vlastně na těch šílencích, což je takový docela jako zajímavý, no. Hele, life support, ty kráso. A jako hustě je to tady teda jako udělaný v tom Minecraftu. To se teda fakt přiznám, to vypadá velmi dobře. Mám strašnou chuť si doma ten Outlast zase zahrát, jo. He, hudba teda přestala. Tady máme dát turn. Cut off the electric supply from the sublab generator. A to mi řekni jako kde mám sakra jako udělat. To možná někde dole tady, ne? Předpokládám, že to budeme dělat někde tady asi. Ale těžko říct kde. Tak či tak lidi, vím, že prostě nám už zbývá fakt jenom kousek, abychom dohráli prostě tady tuhletu hru, tuhletu mapu. Takže si myslím, že dnešní díl bude asi na 100% poslední. Že to už asi jako prodlužovat nějak extra jako nebudem. Můžete se těšit, že dneska bude ještě tady krásné finále, takže doufám, že se na to těšíte. Tady mám nějaký dalšího týpka, který ho tady vězněj, takže taky paráda. Jo, hele, já můžu jít možná tady tudy nahoru a tam to možná nahoře nějak teda uděláme. Těžko říct. Hele, tudy, ano. Co máme tady? Sublab generátor, přesně jsem. Už jde zase. Dobře, takže rychle se dostat nahoru. Volrider jde za mnou. Rychle pryč. Ježíš Maria, fude po mně. Tudy, ano, tady to musíme přeskočit. On jde za mnou. Ne, tak musím tudy. Vypadni, dělej. OK, saving, skvělý. Tady to nebo no, ne, to nebo no. Ono? Jo, disable Billy's life pod failsafe. Jo, jasně. My se teďko musíme právě dostat dolů a my právě musíme vypustit právě jednoho toho týpka, který je právě v tom skle. Jo, Volrider, on mě zabil. Šmáte zase zvuk, kámo. Dobrý, tudy v pohodě, teďko mě nenáčape, teď mě nezabije. Teď to bude v pohodě. Dělej. Honem, tudy. Dostaň se odsud pryč. Honem. Ta hudba je fakt jako šílená v té Minecraft mapě. Tak kde je ten Billy? Billy je tady. Můžeme dostat teda nějak ven. Já nevím, jak mám dostat ven. Jak to mám vypnout? Kde to mám vypnout? Tady vevnitř? Já nevím kde. Tady žádný tlačítka tu nejsou. Možná tady. Jo. Pozor. Get out. Náš poslední objektiv, náš poslední úkol, jít odsud pryč. Pokud jste neviděli Outlast, nebo pokud jste nehráli Outlast, jednoduše vám to řeknu. Volrider teďko v tuhletu chvíli vlezl do nás, jakože to duch, tak vlezl do nás. Jak si prostě nás posednul a díky to nám se vlastně teďko bude chtít dostat ven. Bude se chtít dostat odsud pryč. A tyhle ty zvuky, které teďko slyšíte, tak to jsou vlastně z té hry, kde vlastně, jo, on s náma manipuloval, házel s náma a podobně a my se odsud teďko chceme dostat v tom stylu, že prostě úplně pomalu kulháme a podobně, jsme úplně totálně zmácený a my se jdeme odsud dostat a najednou nás tady uvidí jednotky a zabijou nás, jednoduše. Čau hoši, teďka už ve hře do nás střílej, ale teda ve hře to zatím teda v Minecraftu to není. Takže to je všechno z té mapy. Ta má Minecraft mapa je zrychlená verze Outlastu. Takže pokud si chcete Outlast jenom připomenout, pokud jste ho třeba hráli, tak stačí, když se podáte na tohoto videjko, vlastně na všechny tři díly, anebo stačí, když si to prostě tu mapu zahrajete, my jsme to zahrali za necelý hodinu a půl, i když jsem viděl, že to dokonce lidi dali za 2 hodiny, což trošku nechápu, já jsem to celkem možná rašoval. Tak či tak, já doufám, že se vám videjko líbilo z této Minecraft Outlast mapy a příští den se můžete těšit na nějakou novou hororovku, kterou zase nějak vyberem, třeba když tak mi můžete napsat
napsat do komentářů nějaký vaše tipy na nějakou Minecraftovou hororovku a užijeme si další Minecraftový hororový pátek. Tak se zatím mějte a zatím čus.